Dobrý den, vítám vás v našem showroomu celomasivních postelí Montero na Starém Ransku na Vysočině. Dnes si představíme celomasivní postel Exkluziv 14. Jedná se o velmi designové provedení celomasivní postele, která má ohlé hlavové čelo, které je velmi oblíbené z toho důvodu, že když se chci posadit do postele, tak mě krásně vyplní vlastně tu bederní část a mohu si pohodlně večer číst či se dívat na televizi. Standardní výška toho hlavového čela je 1 metr a výška bočnice je 45 cm. Mohu s tím ale samozřejmě hýbat dle přání zákazníka, což znamená, že si mohu vyvýšit bočnici na výšku 50 či 55 cm, tím pádem mě poroste hlavové čelo o 5 či 10 cm, anebo když bych chtěla ještě vyvýšit dále to hlavové čelo, tak není problém zvolit provedení medium či large, což znamená, že se mi zvýší to hlavové čelo o 12 anebo 25 cm. Takže potom vlastně si mohu do té ložnice opravdu tu postel zvolit jako kus nábytku, který opravdu zaujme. Tady ta variabilita je důležitá z toho důvodu, kvůli i matraci, které zvolíme. Vždycky v té postele jsou tři výšky na předmontování toho roštu, kam se dá zvolit. Takže sám zákazník při montáži si řekne, jak hluboko či vysoko tu matraci chce posadit. Důležité při tom je, aby se mu hlavně dobře vstávalo. Takže třeba pro osoby, které mají nad 180 cm, se doporučuje spíše to provedení plus, které má těch 50 cm tu bočnici. Tím pádem potom ještě docílíte vyššího toho sedu, anebo těch 55, které se doporučuje pro osoby nad 190 cm. Postel Exkluziv 14 je zajímavá svou designovou nohou. Je to opravdu skvost. Je hodně jednoduchá, ale zaujme. Zároveň je skvělé, že pod postelí krásně cirkuluje vzduch, což je důležité pro matraci. Tento model máme u nás na prodejně vystavený v provedení dub, lak, přírodní, ale samozřejmě není problém ho vyrobit v bukovém či dubovém provedení a na veškeré ty úpravy se společně podíváme. Veškeré celomasivní postele, které máme v nabídce, se vyrábějí jak z bukového, tak z dubového dřeva, které se dále buď upravuje olejem či lakem, kombinací obojího, anebo krycími barvami. Což znamená, při olejové úpravě je struktura dřeva otevřená, tím pádem dřevo může nadále pracovat, je to velmi přirozený efekt, který působí hodně jemně a hedvábně. U láku se struktura dřeva uzavře a takto vám ta postel zůstane barevně už na celý život. Působí to velmi lesklým dojmem. Pro fajnšmekry nabízíme úpravu obojího, což znamená, že se postel nejdříve naolejuje a potom se uzavře struktura lakem. V nabídce máme také pastelové krycí barvy. Přijďte se podívat do našeho showroomu na Starém Ransku na Vysočině. Rádi vás tu přivítáme a veškerý sortiment představíme. Těšíme se na vás.